Záhada pléby. První důkaz. První důkaz. Já to vyfotím. A hodíme do toho zapik, až to bouchne. Ne, čekaj, pojď zapik. Jsme tady v malé skupině lidí. Ahoj. Na nehoří. Vyjádř to mi zapik. Pojď tam zapik. Já nemám. Hej, ticho. Hej. Jdeme dál. Skládka. Vidím tam mrtvolu. Nechoďte tam. Ženu nechal nejde. Proč já? Máme nějak spasitel. Už se ztrácí. Jdeme za ním. Ale tamhle se co hejblo. Bacha na nacistický zombie. Já něco slyšel. Já něco slyšel. Ale oni se nám ztrácejí. Utíkejte, utíkejte. Smysl. Nikde nejsou. Už to plije. Už se blíží. Dobrý, jsme všichni. Já to taky. Jo? Počkejte! A já budu... Vidíte už ječí? Ty se budeš živit, ale ty si myslíš. Patrik, odvážný jde. Kde? Něco se tam hejbe. Kámen, hejbnul se. Zase jste kámen. Aby si neukouslo. Všechno se toto hejbe. Všechno je tak strašně temné. I ten strom je takový divný. A jdeme. Dáme skládka. Skládka, další mrtvoly. Neměli jsme přát, co tam najdeme. Plasty. Ale nacházíme první skládku. Zatím jsme všichni, ale nevím, jak to bude pokračovat. Já se bojím. Zatím se jdeme. No to nenatáčem. Tak můžeš jít? Co to našel? Našel botu. To je další důkaz. To je druhá antický bota. No, teď. Další důkaz. No, moja přijde, to píska. To byl Erget. Hej, počkej, tam něco je. Tam se něco hejblo. Já to někoho vidím. Počkejte. Stoj! Zastavte se, hej! Doufám, že tenhle mrd byl vidět. Já jsme měli jít. Zajímavá mapa. Hledáme poklad! Myslím, že jdeme špatně. Vraťte se! Slyším hlasy! Slyším lidské hlasy! Hej! Utíkejte! Utíkejte, jsou tam lidi! Jsou tam lidi! Kokotěte, skupina další! Lidi! Nechte mě tady! Utíkejte dál! Dobrý, dál! Někdo se k nám blíží! Jsem tu sám, všichni zmizeli! Všichni zmizeli! Toho člověka už jsem viděl!
A držíme na zpátek. Ale měli jsme tudy na zpátek. Našel jsem rybíz. Rybíz. Stop. Díky.